Přátelé, chtěl bych vás moc pozdravit. Jak víte, tak jsme na dovolený v krásné rovníkové Africe Zanzibar. A chtěl bych vám říci, že i když jsem na dovolené, tak docela bedlivě sleduju dění v Česku a že vůbec nevypouštím situaci, která se tam děje a že jsem naštvaný. Že jsem naštvaný a smutný. Jednak je mi teda samozřejmě moc líto, jaký je tam počasí. Teď jsem četl, že 26 000 domácností je bez proudu, ale budiž, elektřina ta se naváže, ta se obnoví. Ale chtěl bych říci, že naprosto zásadně nesouhlasím se schválením pandemického zákona a že se domnívám, že to je obrovské selhání demokratických politiků, pokud oni demokratičtí politici jsou. Nejsou. Je to vzkaz vládě premiéra Fialy, vzkaz této koalici. Schválením pandemického zákona, jeho novely, navíc ještě v takzvané legislativní nouzi, jste se projevili jako autoritáři a zklamali jste ty, kteří ještě měli zbytek důvěry ve změnu, která tady měla nebo mohla nastat. Pro vás, kteří se o to nezajímáte, tak jenom v krátkosti a to nejdůležitější. Od téhle chvíle ne, ještě to musí podepsat prezident, ale ten už avizoval, že to samozřejmě s chutí podepíše. Vám v podstatě může ministr zdravotnictví jedinou SMS-kou zrušit živnost, zrušit hospodu, zrušit aktivitu. Je to naprosto zneužitelná záležitost, která může zasáhnout školy, školství ve jménu takzvaného pandemického zákona. Přičemž ale my vůbec nemáme definovánu tu pandemii. To znamená, že jakákoliv zvůle, která nastane, nebo nějaká potenciální příští vláda, má v ruce nástroj, který může zásadním způsobem omezit normální, slušný, demokratický život. Musíme se proti tomu ozvat. My jsme měli dneska s Tomášem Lukavcem natáčet druhý rozhovor. Já jeho, zpovídat pro Gošu. S Igorem pro zákony bohatství už jsme rozhovor udělali, on se mnou. My jsme to zastavili, odložili. Tomáš je na severní části ostrova, schání lepší připojení a už ve 14 hodin bude dneska vysílat rozhovor s Ondřejem Dostálem, člověkem, který původně byl nominantem Pirátů na ministra zdravotnictví, ale měl názory, kvůli kterým neprošel. Poslechněte si to od 14 hodin, pravděpodobně živě, když se podaří spojení. A ten facebookový odkaz najdete tady přímo pod videem. V odkazu je to veřejná stránka. Pak ještě existuje skupina uzavřená Zákony bohatství, kde si musíte požádat. Teďko podporuju Tomáše tím, co říkám. A já se tomu budu věnovat taky po návratu, protože opakovaně říkám, že není možno věnovat se věcem duchovním a nehlídat přitom stav a kvalitu společnosti, její svobodu. Protože, přátelé milí, jenom ve svobodné společnosti se můžeme svobodně rozvíjet kulturně, lidsky a jako osobnosti. A jestli někdo chce hledat Boha, je to dobře. A jestli někdo chce být úspěšný ve své práci, tak je to taky dobře, ale všichni k tomu potřebujeme svobodnou společnost. Jsou tam naprosto šílené podmínky. Oni se tváří, že jakoby demokraticky snížili pokutu za porušení ze 3 milionů na 600 tisíc, což je naprosto likvidační pokuta pro jakéhokoliv živnostníka nebo člověka ve střední vrstvě. Za opakovaný prohřešek už asi, nevím teď, 800 tisíc nebo kolik tam je pokuta. Nakonec to tedy takzvaně platí do listopadu tohoto roku, ale opakuju, je to extrémně zneužitelné a normální demokratická vláda by nikdy nemohla vytvořit takhle zneužitelný nástroj. Zcela pomíním absurditu, že dosud neexistuje zákon na nošení mobilu. Takže vy dostanete 600 tisíc pokutu, když to porušíte, protože jste si nepřečetl SMS-ku od ministra zdravotnictví. To celé smrdí. A zakončím to slovy, že
i demokratickou cestou může nastoupit totalita. A my bohužel patříme mezi dva příklady, které v moderních dějinách Evropy existují. V roce 1933 v Německu demokraticky zvítězila strana Adolfa Hitlera. A u nás v roce 1948 v demokratické svobodné volbě zvítězila komunistická strana Československa. Stačí, aby se tady změnila politická garnitura a pokud bude prodloužen ten pandemický zákon, může ho kdokoliv zneužít. I kdybychom chtěli věřit v této vládě, že ho udělali proto, aby takzvaně měli nějaký účinný nástroj, tak nedomysleli, že vytvořili perfektní nástroj na zneužití. Přátelé, zdravím vás, je tady krásně, miluju naší zemi a nesmírně mě bolí, když vidím, že vítězí blbost. Když panuje nespravedlivý režim, je zapotřebí ozvat se. To se udělalo v listopadu 89, já si za tou změnou stojím, i když má teď velice podivné konsekvence. A totéž je třeba dělat teď, ozývat se, chodit na ty demonstrace. A já to, přátelé, podporovat budu. A kromě své životní cesty se budu vždycky starat o to, abych žil v České republice, která je krásná a která je svobodná. Takže tolik Igor a moc vás zdravím a jak vidíte, my jsme museli s Tomášem přesunout naše natáčení na pondělí, ještě tady pořád jsme. A prostě žijeme tou situací. Tak se držme, přátelé.